Dnešní krok za oponu bude patřit slavné italské belkantové opeře Lazebník sevilský a samozřejmě jejímu autorovi Gioacchino Rossinimu. Příběh určitě všichni znáte. Rabbi Almaviva se zamiluje do krásné Rosiny, schovanky starého doktora Bartola, který by ji a i hlavně její věno také rád získal. Nicméně Almaviva a Rosina mají na pomoc mazaného lazebníka Figara a po řadě zmatených převleků se nakonec mladý pár šťastně dostane k sobě. Pro nás ale je Rossini důležitý ještě z jednoho důvodu, protože on a jeho díla přinesly do opery spoustu inovací. Vlastně díky nim známe orchestr v obsazení tak, jak ho vidíte dnes, žestové a bicí nástroje si konečně s Rossinim pořádně zahráli. Recitativ a árii do té doby striktně oddělené začal propojovat do scén, které divadelně dávaly mnohem větší smysl. Začal zpěvákům vypisovat ozdoby, aby si za stolik nevymýšleli v rámci improvizací a spoustu dalších věcí, které si dneska ukážeme. No a nejlépe s kým, než se samotným Gioacchinem Rossinim. Maestro? Maestro, vaši rodiče byli hudebníci. Maminka zpěvačka, otec trubač, ale vás učil hudbě někdo jiný? Ano, je to tak. Když mi bylo 8, bydleli jsme v Bologni a tam mě učil nějaký Prinetti z Novary. Ten mě učil hrát na spinet. Byl to mimochodem docela zajímavý člověk, protože pálil vlastní likéry. Tak jak předpokládám, že už v té době jsem se trochu zajímal o gastronomii, řekněme. No nicméně, jeho taky zajímavou technikou bylo, že mě učil hrát stupnice palcem a ukazováčkem, takže to bylo v té době velmi zajímavé. Maestro, muzikologové o vás říkají, že jste si během své umělecké kariéry vytvořil přímo postup, jak psát, takzvaný kodex Rossini. Můžete nám to prosím předvést na své předehře? Ano, tak to je nejtypičtější úvod. Můj majstrštyk, řekl bych, orchestr začíná tutti ve fortissimu, nejklasičtější a tou nejlepší rytmickou figurou na úvod nota 16. a čtvrťová. Ta-ta! Přesně tak. Poté následuje perfektní hlavní téma. Thank you.
Následuje vedlejší téma, ve které si mohou posluchači a diváci všimnout také speciální techniky hrané na smyčcové nástroje, které se říká batute. Závěrečné téma je to, co následuje. No a na závěr předehry zazní takzvaná koda, která v podstatě stylově a co se týče formy uzavírá celou předehru, která je v podstatě napsána v sonátové formě. Maestro, myslíte, že bych vás mohla jen výjimečně na dnešní den požádat, abyste se ujal role Figara? Ale samozřejmě, s radostí. Figuru 16x4 Rossini nepoužíval jenom ve svých předehrách. Často se také ozývá na začátku recitativu, aby se upevnila intonace zpěváka. Právě na duetu Figara a Rossini si krásně můžeme ukázat, jak fungoval, nebo někde taky nefungoval, čembalový doprovod. Rossini se totiž příliš neobtěžoval vypisovat čembalistům, co mají hrát. Když se podíváme do originální partitury, tak vidíme, že vepsané noty jsou tady opravdu chudé a celé se to sestává. A pak se někde na konci stránky posuneme sem. Nicméně toto bylo na čembalistovi, protože právě tím, jak si tady tu základní melodii rozvinul a dozdobil, mohl krásně vykreslit scénu a její atmosféru a doprovodit zpěváky. Duet Rossini a Figara je taky pěknou ukázkou toho, jak skladatel začal spojovat onen tradiční formát recitativ a árie do větších scén. Najednou sice začíná tradičně s čembalem, ale postupně, jak se duet rozběhne, už drobné recitativy uprostřed doprovází jenom orchestr. Je to takzvaný recitativo accompagnato. Ale já bych poprosila pana dirigenta, jestli by se mohl ujmout čembala, tak jak to nakonec bylo v Rossiniho době zvykem. Ma bravi, ma benone, ho inteso tutto e viva il buon dottore, povero babbuino, tua sposa, e via, pulisciti il bocchino. Ora che stanno alla chiusi, procuriam di parlare alla ragazza, eccola appunto. Ebbene, signor Figaro. Gran cosa, signorina. Sì, davvero. Mangerem dei confetti. Come sarebbe a dir? Sarebbe a dire che il vostro bel tutore ha stabilito essere dentro domani un vostro marito. E via! Ve lo giuro, a stendere il contratto col maestro di musica, là dentro orse serrato. Sì, o l'ha sbagliato te, povero sciocco, l'avrà da far con me. Ma dite, signor Figaro, voi poco fa, sotto le mie finestre, parlavate a un signore. Ah, un
mio cugino, un bravo giovinotto, buona testa, ottimo cuore, mi venne i suoi studi a compire, e il poverin cerca di far fortuna. Fortuna, o la farò? Ne dubito assai, in confidenza ha un gran difetto addosso. Un gran difetto? Oh, grande! È innamorato molto. Sì, davvero. Quel giovane, vedete, mi interessa moltissimo. Perbacco! Non ci credete? Oh, sì. E la sua bella, dite, abita lontano. Oh, no. Cioè, qui. Due passi. Ma è bella. Oh, bella assai. Eccovi il suo ritratto in due parole. Grassotta, genialotta, cappello nero, guancia purpurina, occhio che parla, mano che innamora. E il nome? Ah, il nome ancora. Il nome ha... Che bel nome! Si chiama... Che ben si chiama? Poverina! Che? Si chiama R-O... Ro... S-I... Sì... Rosi... N-A-N-A... Rosina! Dunque io son... Tu non mi inganni, dunque io son la fortuna. Già me l'ero immaginata, lo sapevo prima di te, dunque io son, tu non mi inganni. Già me l'ero immaginata, lo sapevo prima di te, già lo sapevo prima di te, lo sapevo prima di te. Di l'indoro il vago oggetto siete voi, bella Rosina, siete voi. Siete voi, bella Rosina, oh che voi, che sopraffina, oh che voi, che sopraffina, ma la brava fa con me, ma la brava. Senti, senti, ma l'indoro per parlar come si fa? Zitto, zitto, qui l'indoro per parlarvi olor sarà. Zitto, zitto, qui l'indoro per parlarvi olor sarà. Per parlarmi? Bravo, bravo, venga pur ma con prudenza. Io già moro d'impazienza, ma che tarda cosa fa? Egli attende qualche segno, poverin, del vostro affetto. Sol due righe di biglietto, sol due righe di biglietto, li mandate, qui verrà, li mandate, e qui verrà, li mandate, li mandate, qui verrà. Che ne dite? Non vorrei. Su, coraggio. Ah, non saprei. Sol due righe. Mi vergogno. Ma di che? Ma di che? Si sa. Presto, presto, qua il biglietto. Un biglietto. Eccolo qua. Già era scritto. Vecchia bestia, vecchia bestia, il maestro faccio a lei. Improvizace a zdobení především pěveckých partů patřilo k opeře od pradávna. Nakonec koloratura je z italského colore, barvit, přidávat barvu. Pomocí ozdob, něch koloratur, ale i různých
ocásku, jak jim někdy mý kolegové říkají, se právě dotváří nálada, přidává se eventuálně další význam toho, co zpívají. Vypráví se jí příběh o tom, jak slavná Adelina Pativy zdobila rozjíněnu kavatýnu u Navo Čepokofa tak, že jste po představení za ní přišel a říkal jste, drahá, bylo to skvělé. A kdože to napsal? Přesně tak. Ale víte co, my můžeme poprosit naši Rozínu, ať nám ukáže a ozdobí kavatýnu z Lazebníka. Nebo takhle? Vaše opery mají ještě jednu speciální árii. Angličané její říkají takzvaný Pater Song podle latinské modlitby Pater Noster, která se většinou v latině rychle drmolí. I tak v áriích každé slabice patří jedna nota a mají opravdu rychlé tempo. Ano, jedny z nejslavnějších árií tohoto typu jsou právě v Lazebníkovi, jako například Figarova kavatýna. La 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 la
l'orum della città, l'arco. La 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 la. Presto, Bottega, che l'erba è già presto. La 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 la. Ah, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità. Ah, bravo, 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 bravissimo, bravo. La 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 la. A další takovou árií je árie doktora Bartola, ve které vyhrožuje své schovance Rosíně, že ji nepustí ani na krok z domu. Začíná sice vážně. No, dottor, la mia sorte, queste scuse, signorina. Oh, dottor, la mia sorte, queste scuse, signorina. Vi consiglio, mia carina, un po' me ne postura. Meglio, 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 meglio. Vi consiglio, mia carina, un po' meglio in postura. Meglio, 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 meglio. Vi consiglio, mia carina, un po' meglio in postura. Sì, sì. Vi consiglio, mia carina, un po' meglio in posura. Oh, dottor, della mia sorte, queste scuse, signorina. Vi consiglio, mia carina, un po' meglio in posura. Un po' meglio in posura. Un po' meglio in posura. Ale v druhé části i ona nabere spát. Signorina trovo da quando parto andrò fuori. Signorina trovo da quando parto andrò fuori. Le consegno al servitore e al signore lo saprà. Signorina trovo da quando parto andrò fuori. Signorina trovo da quando parto andrò fuori. Le consegno al servitore e al signore lo saprà. E non servono le spore, figo, c'è pure la gatta morta, ma c'è pure, c'è pure, c'è pure la gatta morta. Cospondo per quella porta, cospondo per quella porta, ne me l'era, ne me l'era, ne me l'era, ne potrà. E Rosina innocentina, sconsolata, disperata, e non serve un anno sbrottim, faccia pure la gatta morta, cospondo per quella porta, ne me l'era, ne potrà. E Rosina innocentina, e Rosina innocentina, sconsolata, disperata, sconsolata, disperata, in soccamera serata, in soccamera serata, in soccamera serata, in soccamera serata. Sì, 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 sì. Signorina trovo da quando vado fuori. Signorina trovo da quando vado fuori. Le consiglio il servitore e il signore lo saprà. Signorina trovo da quando parto andrò fuori. Signorina trovo da quando parto andrò fuori. Le consegno il servitore e il signore lo saprà. Non sono non le sporche, c'è pure la gatta morta, c'è pure, c'è pure, c'è pure la gatta morta. Cospondo con la porta, cospondo per quella porta, ne me l'arre, ne me l'arre, ne me l'arre, potrà. Cospondo con la porta, ne me l'arre, ne me l'arre. Lazebník je ale vaše až 17. opera. Jak jste vlastně napsal tu první? Za tomu, že můj dobrý známý Domenico Mombelli, tenor a ředitel jedné malé divadelní společnosti v Bologni, seznámili jsme se, když mi bylo 14 let, respektive vlastně jeho žena Vincenzína, která zpívala a donesla mi pár veršů nějakého antického libreta, které měla u sebe, a já jsem je zhudebnil, udělal jsem z nich árii. Za pár dnů přinesla verše na duet, zhudebnil jsem duet a takhle to šlo dál a dál, no a moje první opera byla na světě, aniž bych si toho vlastně všiml. To už jste tehdy musel mít pověst mistra jiskřivých melodií. Tak to nevím, ovšem, co vím jistě, takže melodie není vždy to nejdůležitější. Například v duetu Alma Vivi s Figarem v Lazebníkovi zpívá Figaro 28 taktů pouze jednu notu D a melodii slyšíme v orchestru, tu melodii, kterou později přebírá Alma Viva.
Parigi, a mano manca, quattro gradini, facciata bianca, cinque parrucche nella vetrina, sopra un cartello, pomata fina, posta in azzurro alla moderna, e per insegna una lanterna, la senza fallo mi troverà. Cinque parrucche nella vetrina, sopra un cartello, pomata fina, posta in azzurro alla moderna, e per insegna una lanterna. La senza fallo, la senza fallo, la senza fallo mi troverà. Cinque parrucche, una lanterna, la senza fallo mi troverà. Ho ben capito, or vada presto, tu guarda bene, io penso al resto. Ditemi fido, colla l'attendo, mio caro Figaro, intendo, intendo, portello meco, la borsa piena, sì quel che vuoi, mai resto poi, tu non ci dubiti che bene andrà, che bene, bene, bene andrà. A che d'amore la fiamma io sento, non sia di giugno, e dico sento, d'ardore insolito questa m'accende, e di me stesso maggior mi fa. Che ne modelle, io son già sotto, già viene l'oro, già viene argento, la fiamma già viene l'oro, già viene argento, non sia di giugno, già viene l'oro, già viene argento, ecco, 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 eccolo qua, ecco, propizia, ardore insolito, questa m'accende, scende da d'ore insolito di me stesso ma c'è di me stesso se pak dovedl k dokonalosti o 50 let později ve své Ave Maria, napsané jenom na dvou tónech, takový kousek pro kolegy v indispozici, že? Ale pojďme zpátky k lazebníkovi Sevilskému. Jak došlo k jeho kompozici? V Římě v roku 1815 jsem pracoval na jiném námětu, ale přišel za mnou můj dobrý známý Francesco Sforza Cesarini, impresario vynikajícího římského divadla Di Torre Argentina, s nabídkou kompozice nové opery. Potřeboval nějaký komický námět pro svého nového tenora, slavného Manuela Garciu. No, jediným problémem se ukázalo najít vhodné libreto, protože muselo projít papežskou cenzurou. No a po spoustě odmítnutých titulů nám zbyl pouze jeden, lazebník sevilský podle stejnojmenné hry Pierre de Beaumarchais. Vás prý nápad s lazebníkem, ale prý na začátku příliš nenadchl. Vždyť je to ale dokonalá komická opera a navíc, sice francouzský autor, ale celý ten příběh a postavy jsou založeny na výsostně italské komedii dell'arte. Vždyť si vezměte Figaro, Arlecchino, Bartolo, Il Dottore, Basilio, Pantalone, mladá dvojice Rosine, Almaviva, Innamorati a navíc ověřený námět před vámi ho složilo několik skladatelů. No, to je právě ten zakopaný pes. Před 34 lety měl totiž v Petrohradu premiéru lazebník sevilský Giovanni Paisiello, slavného mistra opěvovaného 76 let stále žijícího legendu italské opery. A i po těch 34 letech po premiéře byl jeho lazebník stále na programu italských divadel, takže jistě chápete ten, jaksi tu třecí plochu mezi námi, pokud by ten můj lazebník jeho lazebníku konkuroval. Nicméně já jsem to velmi dobře chápal a proto jsem mu sám napsal dopis, kde jsem vysvětloval, že to libreto není přesně stejné, máme jiné verše, dokonce jsme kvůli tomu změnili i název. Ta naše opera se měla jmenovat Alma Viva a neb opatrnost marná. No a dokonce jsem i dostal od mistra odpověď, ve které
byl vlastně velmi jako otevřeně pro, neměl s tím žádný problém, vyjádřil se v tom smyslu, že podporujete ten výběr té papežské cenzury. No, myslím si, že sám nevěřil příliš v úspěch té nové opery Hoší. Bůh ví, jestli nečekal, že někdo zařídí, aby Lazebník propadl. Ano, je to. Většinou to tak bylo, no. Saper bramate, bella il mio nome, ecco ascoltate, ve lo dirò. Ascoltate, bella il mio nome, ecco, ascoltate, ve lo dirò. Ale to není váš Lazebník sevilský. Zní to skoro jako Mozart. Skoro. Znovu ten Paisiello, víte. Pravda, vaše kavatýna hraběta Alma Vivi má jako doprovod kytaru, i když dneska už ji hrávají většinou harfy, které kvůli tomu, aby zněly jako kytara, musí hrát až úplně u své ozvučnicové desky. Sei il mio nome, saper voi bramate, dal mio labbro il mio nome ascoltate. Io son l'intono che fino v'adoro, che sposa vi bramo, che a nome vi chiamo, che a nome vi chiamo. Di voi sempre parlando così, già l'aurora e il tramonto del lì, già l'aurora e il tramonto del lì. A teď si zkusíme ten originál, pane kolego. Sei il mio nome, saper voi bramate, dal mio labbro il mio nome ascoltate. Io son l'indono che fido v'adoro, che sposa vi bramo, che a nome vi chiamo, che a nome. Di voi sempre parlando così, dall'aurora il tramonto del dì, dall'aurora il tramonto del dì. Bravo. Grazie. Tato verze je pro nalákání mladé dámy určitě lepší. Ale říká se, že ve vaší smlouvě na Lazebníka byla podmínka napsání opery během měsíce od dodání libreta. Prý jste to stihli rychleji. 13 dní. Také kolu jiné hezké historky o tom, že jste za celou dobu nevyšel z domu a díky tomu vám narostl takový divoký plnovous. Kdybych během té doby šel k Lazebníkovi, asi bych nestihl dopsat svého Lazebníka. Víte, že vám budoucí generace dali přezdívku Signor Crescendo? No, když nad tím tak přemýšlím, tak tomu docela rozumím, protože byl to takový můj signifikantní kousek, začínat árie s pianissima a pěkně vygradovat až do naprostého forte, stejně jako v legendární árii O pomluvě, kterou Lazebníkovi zpívá Basilio. La calunnia è un venticello,
gentile, che insensibile e sottile, leggermente dolcemente, incomincia a sussurrare. Piano, piano, terra, terra, sottovoce, sibilando, va scorrendo, va ronzando, nell'orecchie della gente. Si introduce destramente nelle teste di cervelli, nelle teste di cervelli, fa stordire, fa gonfiare. Dalla bocca fuori uscendo, lo schiamazzo va crescendo, prende forza poco a poco, lanciare il loco e loco sembra buono, la tempesta che ne sente la foresta, ma fischiando, brontolando, e di fatto l'orgelare, alla fine la lotta scoppia, si propaga, si raddoppia, e produce un'esplosione, come un colpo di cannone, come un colpo di cannone, un tremolo, un temporale, generale, che fa l'aria rimbombare, un tremolo, un temporale, un tumulto generale, che fa l'aria rimbombare. Jeden z důvodů, proč jste stihl Lazebníka tak rychle dokončit, je, že jste neváhal půjčit si některé části ze svých starších děl. Třeba úvody z opery Sigismondo, arie Hraběte, Cavatina Rosini je z Aureliana a temporále ze druhé jednání je z Prubičského kamene. No, tak v prvé řadě bych chtěl říct, že to je z té doby naprosto běžná praxe, to bych chtěl takzvaně vytknout před závorku. No a za druhé, ono ten, ta kauza předehra Lazebníkovi je trochu složitější. Já jsem chtěl novou předehru, španělskou, briskní, perfektní, která by se perfektně hodila k tomuto titulu. Já jsem ji napsal, já jsem ji v notách, všem jsem ji píšně přehrával, já jsem ji dokonce rozepsal pro orchestr, dal jsem ji opisovači, ať ji opíše, a on mi ji nevrátil nikdy. Nikdy mi ji nevrátil. Já do dneška nevím, co s tou operou se stalo, s tou předehrou, protože on zřejmě oslavoval to, že jsme ji dokončili spolu ten večer, odešel někde do nějaké římské knajpy, a možná dodnes ta opera někde leží na dně řeky Tiber, já nevím. Každopádně jsem druhý den přišel na generálku Lazebníka a prostě předehra nikde. Ano, takže to je ten příběh předehry. Každopádně. Jak jste to vyřešili? No jak, no vzal jsem tu předehru z Aureliana, samozřejmě to velmi dobře víte. A já jsem slyšel ty hlasy, které říkali, ne Aureliana, ne, to jsme použili už u Alžběty Anglické a prostě to dílo propadlo, předehra nebyla úspěšná a řítíte se do skázy a podobné výkřiky mých kolegů, ale vidíte, ta předehra se proslavila právě v Lazebníkovi. Mimo předehry má v Lazebníkovi orchestr ještě jedno pěkné orchestrální číslo. Thank you.
Bezihra ve druhém jednání, během níž se Figaro a Almaviva snaží pod pláštíkem noci dostat na zamčený balkon Rosiny, se jmenuje Temporale, bouřka. A skladatel určitě zamýšlel, aby to byla pořádná bouře. Nicméně opět díky rozepisovačům not se nám z ní stala taková malá jarní přeháňka. Protože když se podíváme do originálu partitury, tak tam najdeme prázdný řádek. Je nadepsaný Banda Turca, což tehdy znamenalo velkou sekci bicích nástrojů, ale nebylo bohužel povinností skladatele ji rozepisovat a někdo na to prostě zapomněl. A tak nám v temporále zůstal jenom ten velký buben. Ale je pravda, že spoustu hezkých meteorologických jevů tu máme. Například hned v úvodu můžeme slyšet kapky. S pořádnou bouřkou přichází také vítr. No a kromě hromu v bicích nástrojích nemůže chybět ani blesk. Nepřízní Pajselových fanoušků se ale premiéra, i když jste operu přejmenovali, stejně nevyhnula. Prý bylo večer v divadle docela veselo. Opravdu, Pajselo nesklamal. Takže za prvé, už při mém vstupu do orchestřiště sykot, hučení, bučení, dupot z hlediště byl tak silný, že v podstatě předehra nebyla slyšet. Za druhé, tenorova kavatýna s kytarou. Kytara rozladěná. Tenor se jí pokoušel naladit, praskly mu všechny struny. Během duetu tenor bariton Figaro Almaviva. Mňoukání, které jen předznamenalo vstup černé kočky během prvního finále na jeviště. Nikdo nechápal, co tam ten kocour dělá, každopádně se ho prostě nemohli zbavit. A nejlepší bylo La Caluña, árie o pomluvě. Basilio první vstup zakopl, rozbil si nos. Okamžitě mu donesli kapesník, ale celou árii mu tekla krev z nosu. No, takže pískot a zhnilá rajčata v závěru představení mě vůbec nemohla překvapit, s tím se tak nějak počítalo. Takže hluk v hledišti mohl vypadat třeba takto. Hmm.
Questa bestia di soldato, mio signor, mamma tatato. Sì, signor, sì, signor, sì, signor, mamma tatato. Questa bestia di soldato, mio signor, mamma tatato. Sì, signor, sì, signor, questo che sono tatato. All'inferno di rumore parla sempre di ammazzare. Sì, signor, sì, signor, parla sempre di ammazzare. In alloggio di rumore parla sempre di ammazzare. Sì, signor, sì, signor, non mi vuole cacciare. Questa bestia di soldato, mio signor, mamma tatato. Questa bestia di soldato, mio signor, mamma tatato. Parla sempre di ammazzare, parla sempre di ammazzare. Zatímco v prvním finále zpívá sextet netradičně v unisonu, v terčetu na konci opery zase Figaro dělá ozvěnu. Ve chvíli, kdy už je ruka v rukávě a Rosina s Almavivou zpívají své radostné koloratury plné štěstí, je Figaro ten, kdo se chce co nejrychleji dostat pryč z domu, než se vrátí Bartolo, a svým zpěvem imituje jejich veselé zpívání a snaží se je popohnat odchodu. Pak přijde chvíle, kdy zjistí, že žebřík, po kterém chtěli utéct, zmizel a Rosine právě tam krásně v hudbě zobrazil paniku. Rimasti senza fiato, ora muoion dal contento. Guarda, guarda il mio talento, che bel colpo seppe far. Qual trionfo, qual trionfo inaspettato. Me felice, o bel momento. Contento son vicino a delirio. Son rimasti senza fiato, senza fiato. Ora muoion dal contento, dal contento. Guarda, guarda, guarda il mio talento, guarda, guarda il mio talento, che bel colpo seppe far. No, signor, ma voi, ma io. Ma non più, ma non più, non più, ben mio, il bel nome di mia sposa, io il mio t'attende già. Il bel nome, sì, di tua sposa, a quel gioia il cuore detto. Sei contenta? Ah, mio signore, presto, venurato, che vai paghi, andiamo, i miei desideri, dolce nodo, nodo, vento, andiamo, che fai paghi, paghi, sbrigate, Aspetto, che è venuto,
alla porta, una lanterna, alla porta, una lanterna, due persone, due persone, due persone, che si fa? Hai venuto? Sì, signor. Due persone? Sì, signor. Una lanterna? Sì, signor. Una lanterna, sì, signor. Che si fa? Che si fa? Zitti, zitti, piano, piano, non facciamo confusione, per la scala del balcone, presteniamo via di qua. Zitti, zitti, piano, piano, non facciamo confusione, per la scala del balcone, presteniamo via di qua. Zitti, piano, piano, non facciamo confusione, per la scala del balcone, presteniamo via di qua. Per la scala del balcone, presteniamo via di qua. Piano, piano, per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Zitti, zitti, piano, non facciamo confusione, per la scala del balcone, zitti, presto andiamo via di qua. Per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Piano, piano, per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Zitti, piano, piano, zitti, piano, piano, per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Zitti, piano, piano, zitti, piano, piano, per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Presto andiamo via di qua, via di qua, via di qua, via di qua, via di qua. Nakonec to ale s lazebníkem nedopadlo tak špatně. To víte, jak se říká, špatná reklama taky reklama. A potom skandálu prvního večera byla první repríza extrémně úspěšná a lidi přišli, protože byli zvědaví, co se v divadle děje. No a další den už si každý na římských ulicích zpíval Alma Vivovu kanzonetu, no a moje nejslavnější Largo, Largo al factotum je do dnešních dnů konkurzní árií všech baritonů. Vás ale v té době, pokud jsem se dobře přečetla, zajímalo už trošku něco jiného, protože své budoucí ženě Isabelle Angelině Colbran jste napsal: ale víc než hudba mě zajímá, drahá Angelino, objev nového salátu, jehož recept vám posílám. Vezmi provenzálský olej, anglickou hořčici, francouzský ocet, trochu citrónu, pepř a sůl. Všechno dobře zamíchej a přidej jemně pokrájené lanýže. Lanýže dodávají salátu takové chuti, že prodlužují gurmánovu extázi do nekonečna. No a co jsem napsal dál? Jídlo, láska, zpěv a zažívání jsou čtyři dějství komické opery známé jako Život a mizí rychle jako bublinky v láhvi šampaňského. To je pravda. Je blázen, kdo je nechá vyprchat, aniž by si je užil, ale teď už, dámy a pánové, buona sera. Buona sera.